Tak jo, takže čau lidi, my vás vítáme u nového videa. Dneska tady budeme uklízet kůlňu, kde jsme začali třeba před 3 hodinama, ale tak nevadí, že stává se jako udělali jsme toho docela dost, ale zároveň nic. Ale bude tady mít Janek motorku a potom někdy později tady bude prostě jako taková chill zóna prostě, chill protože zóna. Janek bude mít ještě druhou garáž. Budu mít novou garáž, teďka na Vánoce, dostanu peníze na garáž. Takže si tam prostě na zahradě, no tam za zdí, bude plechová garáž. Zvenku plechová, vevnitř bude pěkná. Takže máme tady světlo pracovní, svítí to jako někdy. My vám tady teďka ukážeme, jak to tady jsou tahle jedna skříň, druhá skříň, které jsou na stole. Vedle toho stolu tady budou kamna, prosím pěkně. Tady je stůl, který bychom chtěli dát tam do rohu. Tam v tom rohu jsou teďka nářadí a různé bordely, které... Jo, tady dále kup. Takhle? To má být 90 profesionální stupňů, no? skřínka, hoši, dívejte. Prostě, tak a prostě si vystříš okno. Tady tam jako není už ani. To už se někde asi ztratilo. Chcete střep? Dám vám střep. Tady, až tady je. A tady jako tohle je rám, jo, a ono to okno je až tady. Dobrá, takže ta skřínka, to bude pryč, jo. Tady máme takové čestky jak z Minecraftu, prostě dvojčestka, klasická, všichni známe. Dobré, až tady budou ty kamna, tak tady je vývod komín, bude se tady topit, bude tady teplo. Tady jak vidíte všude ty díry, dají se tam polystyreny, zatluče se to deskama, které jsou nezvěstné. Je jich tady tak 1000, ale jo. Máme tady taky brutálně moc plechu, které dáme kolem těch kamen, jo, to moc nejde vidět, které dáme kolem těch kamen, aby tady nechytlo to dřevo, takže to máme promyšlené. Zítra už budeme mít lepší kvalitu, protože budeme točit na můj telefon. Jo. Ale tady leží chudák. Jablíčko samozřejmě, musí být. To je základ, ale kabel špatný. No tady je taky brutální bordel, to už to nejde vidět. Ale dobře, takhle z dálky ještě to ukážu. Takže tak, jo, super, až tam tady strop, ten taky vyřešíme. Takže čau lidi, takže takhle. Já vás tady uvedu, jo. Tady máme pěkně volno, jo. Úplně tady bude prostor volný. Může být třeba motorka. Potom tady máme takhle skříně. Ještě je tady teda bordel, ale tohle je pro ukázku, jakože jak to vypadá prostě předtím ještě. Je tady trošku prachu, jsme tady zametali pěkně. Tady všude je hezký pořádek. Tady budou všude potom vyskládané ty spreje a tak, co je tady v tom. Nářadí a všechno možné. No a... Takže to bude ještě lepší, ale to budeme dělat už večer, takže se potom ještě ozveme. A zatím to tady vypadá prostě takhle, no. No, zatím je to taková hnusná kolňa, no, ale moje plány jsou takové, že se tady ta podlaha vyškube. Nebo že se na ní dá prostě nějaká jiná podlaha. A že ty zdi se obijou těma deskama. USB deskama. A i strop se tak udělá. Celé se to zateplí. Jo, protože strop nám tady furt. Tady bude taky nový ten. Tady se zadělá okno. Tam se zadělá okno trochu. A tady prostě nejde průvan, zbytečně. No, a asi tak, no. Tahle to už dneska vypadá. Jako, tady je furt bordel. To se dá tady, tak do těch políček a tady do všeho. Kuba tady zametá, vole, jak nezaměstnaný. Tady jsem dneska sřezal toto, motorovko. Tohle. A co tady dá chodit? Jo, tu je všechny ten bordel, co byl vevnitř, jo? Jako, tady už se půlka odvezla, ale... Ještě ho tu krapede. No to půjde na půdu. Že 10 z 10. Tady taky trošku bordílek, ale tak to je v rámci úklidu. Tady máme dřevo. Takže 10 z 10. Tady se také uklidí. Je tady trošku prašno, ale... Že... Vítám vás tady asi po měsíci. Sice pro vás je to jenom jeden střih, ale... Takže dneska je to uklizené takhle, jo. Tohle je taková první místnost, takže bordel místnost. S zahradníma dílama. Což budeme potřebovat na moji motorku brzo. Protože jak jste viděli v bikechecku, tak motorka dostala bídu, ale teďka to vypadá takhle. Je tady nepořádek, protože už to máme asi měsíc a prostě zpravovali jsme tady moji motorku. A vypadá to takhle. Tady máme nářadí a pracovní stoly. Tady mám helmu. Tady má otec kolo. Tady máme nářadí,
druhá helma, pumpa, tam stará motorovka. A tady mám svůj první karburátor, tady mám dalších 10 náhradních dílů, tady mám svoje oleje a umývaní na motorky, starání o motorky, tady další. Takhle naša pověstná televize, která mě zranila prst, už to mám naštěstí v pořádku. Oleje do motorovky a takhle vypadá moje motorka. A jestli byste chtěli vidět, jak vypadal můj starý plášť, tak vám to můžu ukázat. Máme porovnávačku s novým, jo. Takže takhle vypadá krásně nový, jako už je taky trošku dobytý, ale tady máte starý, jo. S tím jsem jezdil, dámy a pánové, prosím vás. Největší kravina, co jsem mohl dělat, ale už se tady na tom pracuje. Příští týden se tady na ty zdí dá ten polystyren, jak jsem už jednou říkal. A tady budou ty kamna, které tady nakonec nejsou, protože se nesundali. To řeknu já, jestli můžu, jo. Takže tady budou ty kamna v tomhle místě někde. Máme na ty kamna sehnané malý takový boiler, starý. Takže potom na ten boiler vyvaříme tam jak kdyby dvířka a potom tam uděláme komín prostě a dáme tady ty plechy kolem toho, jo akorát teďka nemáme takhle na nic světlo, protože jsem tady jenom s telefonem, no. Protože jsme světlo je odneseno, ale ukážu vám našeho maskota, jo. Tady, žabák, schovaný. Tak a to je pro dnešní video vše. Takže já vám tady udělám konec, takže doufáme, že se vám naše video líbilo a dávejte lajky, komentujte, snažíme se vám odepisovat dost na komenty a být aktivní, takže můžete nám sdílet, lajky, odebírat, sledujte nás na Instagramu a máte odkazy v popisku a můžete se podívat na naše ostatní videa na našem kanále. Teďka vyšlo nedávno nové video, bike check a ještě enduro vlog, takže začínáme být aktivní, takže těšte se, protože bude to velké, takže děkujeme za zhlédnutí a čau.